Nejúspěšnější mám vyloženě právě s postavou, když jsem třeba vyfocená někde na dovolené v plavkách. Pro mě super, protože já se tím taky hodně vydělávám. Neříkám hodně, ale kdyby to vyšlo, kdybych vyhrála, tak bych se k tomu postavila čelem a nějakým způsobem bych to zvládla. Posledná věc, co to máme, že lidé nám do kamery ukazují vlastně poslední vyfocenou fotku v telefonu. Já jsem si svůj instagramový profil založila, tuším, že v roce 2013, kdy mi bylo 13 let. A tenkrát jsem vůbec nechápala, na čem to vlastně funguje, ten Instagram. Já jsem měla dvě sociální sítě, a to Facebook a Ask.fm, kde jsem měla i celkem dost sledujících, musím říct. A ty lidi bavili můj obsah, měla jsem tam i spoustu lajků, přidávala jsem tam různá videa, natáčela jsem se tam různé fotky a podobně. A poprvé jsem Instagram zaregistrovala u svých kamarádů, kteří mi to jakoby vysvětlili všechno. A já jsem to pochopila tak, že se tam nejprve upravovaly fotky a vůbec to nefungovalo na tom principu, jako to funguje teďka, že vlastně by si tam člověk přidával jakoby nějaký ten svůj obsah, dával tam ty storíčka a tak. A já jsem tam spíš přidávala věci ze svého života, jako jsou selfiečka se svýma kamarádama, různě z cestování, takže spíš to bylo asi takhle, no. A vzpomněš si, koliko jsi měla followerů před Miss a po Miss? Před Miss jsem měla, myslím, že nějakých 5000 nebo 3-4, nevím, nejsem si teďka úplně jistá, ale právě u mě vznikl boom právě po té Miss, co jsem vyhrála, tak to se mi, myslím, že o nějakých 10 000 naskočilo. A to byl takový největší boom. A pak vlastně po tom, co jsem byla na Miss World, reprezentovat Českou republiku, tak to se mi taky hodně zvýšilo. To mi přibylo spoustu nových fanoušků i z zahraničí, což bylo super. Myslím si, že to je velká výhoda, ten Instagram v dnešní době, jako teďka, když je koronavirus. Tak ten Instagram je pro mě super, protože já se tím taky hodně vydělávám. Neříkám hodně, ale jakoby dá se tím vydělat, že jo, samozřejmě záleží taky, s jakýma značkama spolupracujete. Ale už si asi nedokážu představit bez Instagramu. Nejdříve mělo být v Thajsku, ale nakonec se to posunulo do Londýna. A tam jsem byla právě taky měsíc. A tam to taky fungovalo vlastně úplně stejně, že jsme ze začátku měli různé přípravy, měli jsme tam různé rozhovory a pak zkoušky na finále, takže... Ale bylo to o mnohem těžší, než co pojedu teďka na Miss Grand jako náhradnice. Bylo to těžké v tom, že vlastně jsem tam musela mít víc rozhovorů, bylo tam vlastně i sport challenge, bylo tam... musela jsem tam ukázat i talent, takže spousta jakoby disciplín navíc, který... Teďka jakoby ani nemám. První 14 dní tam budu právě v karanténě, kde budeme zavřené sami na pokoji, ale budeme tam mít naštěstí program, budeme tam mít různá živá vysílání, rozhovory. Uvidíme, co si tam ještě na nás vymyslí, jsem na to zvědavá. Ale právě po těch 14 dnech už budeme mít nějaké to společné setkání, kde už přesně nám jakoby začne ten program. Budeme tam mít welcome dinner, welcome ceremony, takové to představení. Budeme tam mít různé rozhovory, podíváme se tam i po Thajsku, takže tam budeme mít i různé výlety, nebude to furt jenom, že bychom byli v nějakém stresu a furt jakoby řešili nějaké ty věci. No, myslím si, že by to asi nebylo úplně jednoduché, protože ještě studuju na vysoké škole a mám tady spoustu jiných povinností, mám tady přítele, takže by to asi nebylo úplně jednoduché to zvládnout. Ale samozřejmě, kdyby to vyšlo, kdybych vyhrála, tak bych se k tomu postavila čelem a nějakým způsobem bych to zvládla. A jak je možné, že vlastně vítězka z roku 2019 se stala náhradničkou v roku 2020? Tak vzhledem k tomu, že si Barbora, která měla jet na Miss Grand International, udělala něco s kolenem, tak pro Táňu bylo samozřejmě těžké vybrat. To má zajímavý ten proces, presne, že vlastně proč například nevybrala někoho z aktuálního ročníka a že či tam nevznikl nějaký zášť alebo něco z děvčat, že vlastně jdeš ty. Pro Taťánu to bylo samozřejmě těžké vybrat náhradnici. Spousta lidí si myslelo, že vybere někoho z jejich ročníků, vlastně z těch finalistek, co byly letos, ale ty finalistky vlastně nemají ani žádné zkušenosti a neví, do čeho jdou, takže by pro Táňu bylo mnohem jednodušší vybrat holčinu, která už ví, do čeho jde a má ty zkušenosti a
Vieš aj napríklad prečo, lebo ja som počul, že vlastne mm-hmm. každá krajina má nejaké akože špecifikum na mm-hmm. typ toho dievčaťa, mm-hmm. tak ako napríklad do Thajska mm-hmm. sa ideálne posielajú také typy, ak si ty, alebo čím to je? No ono obecně tam Miss Grand International soutěž, oni mají rádi hodně vysoké holky, také ty gazely, jo, tmavé typy, exotické, takže já si myslím, že se tam hodím a i Taťána říkala, že je to taková asi nejlepší volba z těch všech vítězek, co jsme měli. No a cítila jsi nějakou záž, alebo něco takéto? To bych asi úplně neřekla, myslím si, že se navzájem podporujeme a s holkama jsme úplně v pohodě a nejsme takové. OK, takovou odpověď jsem čekal. Takže zkus jedno jméno, koho na Instagrame nejradši sleduješ a proč? Já nejvíce na Instagramu sleduju hodně také zahraniční modelky. Já miluji i Kendall Jenner a takovéhle modelky. Jaké oblíbené fashion značky? Fashion značky. Nejraději mám Zaru. Okay. Zara, taky ty klasiky. Zara, Mango, Berška. OK. Koho v České republice považuješ za nějakou největší modnou ikonu podle těba? Kája Mališová asi. To je pro mě takovou inspirací právě v oblasti fashion. Nějaký nejúspěšnější příspěvok? Nejúspěšnější mám vyloženě právě s postavou, když jsem třeba vyfocená někde na dovolené v plavkách. Samozřejmě, když mi třeba přijdou nějaký plavky od nějaké spolupráce, tak se ráda vyfotím, že jakoby s těma plavkama. Ale není to jakoby vyloženě, že by to bylo úplně cílený, jo, tak teďka se vyfotím v těchto plavkách, ale jakoby je to takový, to je součástí spolupráce samozřejmě. Vzpomněš si nějaké největší fake news, co o tebe nějak kolovalo za celý život? Teď vlastně, co pojedu na tu Miss Grand, takže to bylo tak, že mě Taťána protlačila kvůli tomu, že jsme nějaké kamarádky, tak to se vlastně teďka hodně šířilo. Že z důvodu toho je vybrala, ale přitom to vůbec není pravda, samozřejmě. A že s kým jsi se naposledy opila, jak to dopadlo? Pýtali lidi. Naposled jsem se opila, myslím, že s kamarádkama, asi minulý týden. Girl talk. Girl talk. A jak to dopadlo? Dopadlo to naštěstí v pohodě, protože já za stolik jakoby normálně ani nepiju. Ale teď jsem se teda jakoby poprvé opila, ale, nebo poprvé po dlouhé době, ale v pohodě, no. Nic to nenastalo. Posledná věc, co to máme, že lidé nám do kamery ukazují vlastně poslední vyfotěnou fotku v telefonu. No poslední fotku tady mám. klasika, no. Okay. A ještě tak jako, jsem si adresu. V tomto případě nezajímavom se ještě lidi pýtají, že co tam mají tak běžně například, že co se nedostane na sociální sítě, jakoby, víš. Ty čo za obsah například máš v telefóne, mimo tých fotiek, čo dávam napríklad na Instagram. Že? Tak väčšinou, vzhledem k tomu, jak fotím, tak tam mám väčšinou profesionální fotky, mám tam různá selfiečka s rodinou, jo, s běžný život, s kamarádama, cestování, takže spíš takovýhle věci. Pred Vianocami ti hackli Instagramový profil a vlastne, že z akého dôvodu, či to bolo napríklad slabé zabezpečenie a jak si sa akože cítila v ten moment, keď sa o tom dozvedela? Je to tak, Instagramový profil mi hackli, tuším, že před Vánoci a zistili jsme nakonec, že to bylo kvůli tomu, že jsem měla založený e-mail na seznamu a pro hackery je to právě jakoby mnohem jednodušší se tam dostat a hacknou mi to a můžou se právě i tím pádem dostat na ten Instagram. To je jako kdyby člověk přišel, ten, co pracuje normálně a chodí do práce aktivně, tak to je kdyby přišel o práci nebo o něco podobného, tak jsem to vnímala já, že jsem o to přišla. A kdyby se mi to nevrátilo zpátky, tak si myslím, že by bylo fakt složité zase jakoby zpátky nastartovat na ten start, kde jsem měla těch 50 tisíc sledujících a bylo to fakt těžké to jakoby nazbírat všechno. Samozřejmě nemůžeme fotit také ty akční fotky, jo, že třeba bych tam byla někde úplně bez oblečení a bez všeho. To samozřejmě nemůžeme, přece jenom už jsem zapsaná, že Miss Czech Republic a mám nějakou smlouvu a mám něco. Takže to je asi jakoby jediné, co jakoby nesmím. A dokedy to trvá například ta zmluva? Na koľko rokov, že vlastně kdy si jako v úvodzovkách můžeš robit, co chceš? Já to mám na 3 roky, vítězky většinou to mají na ty 3 roky a finalistky tuším, že na 2. A to znamená to, že keby ti ta zmluva skončí, tak by si třeba robila třeba víc odvážnější věci, jako v rámci fotenia, alebo? No dá se to říct, že by se to i tak dalo, ale nejsem ten typ, že bych úplně chtěla fotit takovéhle fotky cíleně a
ani by mě to nebavilo. Já jsem spíš taková, že ráda fotím fashion fotky, portrétovky a takové ty fotky, které se ty lidem líbí a nepotřebuju tady si to fotit. A ty cvičíš aj jogu, ne? Aha, začala jsem teďka cvičit jogu. Uh-huh. Základovou tu hlavně robíš, jakože čisto, že fyzicky, že teraz jak je karanténa, jakože se lidé méně hýbu. Uh-huh. A na to máš aj také, že jako ti to pomáhá filtrovat nějaké věci v hlavě. Já jsem začala s jogou z toho důvodu, že jsem měla problémy se zádama, tak jsem se potřebovala trošku protáhnout. A začalo mě to právě dost bavit a tak nějak se tomu věnuju. Vždycky ráno se protáhnu, koukám na různá videa, nejsem zase jako úplnej profík, jo, ale snažím se jakoby pracovat na tom. Zjistila jsem, že jsem hodně zkrácená, že bych potřebovala fakt se jako dost protáhnout a myslím si, že to je super i právě po té mentální stránce. Patří to do takového mého ranního rituálu, dá se říct. Nastavila jsem se to tak nějak v hlavě, prostě už jsem to neřešila, zaměřila jsem se hlavně na sebe, hlavně abych jakoby zvládala tu práci, protože samozřejmě s tím souvisely i takové ty pomluvy a takové ty jakoby závist od ostatních lidí, což jakoby ze začátku jsem to docela těžko, dá se říct, zvládala, ale pak jsem to tak nějak zvládla a už jsem spokojená.